Ne, předtím to, ale, předtím to říkala jinak. Chodila se mi smát do kuchyně. Ne, já se nezmyslám okolo, koukám paní. Podívejte se. Jelo. A to stává tam. Zeleně. K noze. Sedni. Tak prosím, se třeba do řečí, tak ty polenkám. Ano. Tady jsou nějaký jako pár, nějaký salány. Nějaký tousty, jako já nevařím, já vařím nebudu. Vídej. Vždycky jsem smířený, že u přišel domů a lenka. Super. Ano. Nejbejte se. Omáčky. Jo. Aus. K noze. Jo, sedí. No, taky nezvykne to pro mě. Ale za chvíli se budu vařit. Nozi. Jsi za chvíli na to zvykne. Zároveň se. Vidíš? No, ale já šla tady. Super. Hejbat. Kriolo. Aus. K nozi. Jo, takhle, jakože nebudeš mít nic a nebudeš mít nic toho. Vídej. Super. Výborně. A hýbejte se. Kryla. Aš. K noze. Super. Sedni. Výborně. Vídej. Super. Nehýbejte se. Kryla. Aus. K noze. To je se... Ano. Sedni. K noze. No ne, ty jako si o tom mluvíš, jako, že to je vrkačka, ale jako, že jako normálně fungovat, jako vstát, jít do práce jako z auta. Jsi vzádu odevřet tu koupelnu. Vídej. Super, ano. Výborně, ano. Hýbat. Kryjolo. Aus. K nozi. Tak nějak, ale by řekl, že jo. Pojďte si, ano. Kryjolo. Vídej. Jako, že to není nějaký terno, že by tady byla nějaká pravačka